Čus lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dnes je to z Robloxu, jo. Dneska je to Mimi Chef Escape Obby, jo. Zase to je nějaké obíčko, nevím, nehrál jsem to. Zkouším to zase poprvé. Tady ty všechny hry zkouším, tak jsem spadl. Tady ty hry zkouším všechny poprvé. Ještě jsem žádnou nehrál. Jako hrál jsem. Ale ne na mobilu. Oh, tak to bylo offhouse. Hrál jsem, ale ne na mobilu. A tak už mám jednu úroveň hotovou. A tak to je lehké. A na konci je Mimi Chef Obby. Takže to nebude nic těžkého. Zatím. Jo, to jenom tady tahle proskáču. A na konci by měl být Mimi Chef. A proč to je Among Us? To je Among Us. Aha, tak už jsem spadl. To byla rychlovka. Tak, jo, takhle to musím, aha. To je Lego. Zase jsem spadl, super. Tak, ne, to ne, aha, tak to nejde takhle, že bych to jenom tak prošel. No nevadí, tak to proskaču. Protože u některých těch levelů to šlo. A jako většinou to šlo, ale teďko nějak to nejde. Nevím proč, ale nejde to. Ale ty lízatka, no. Jako líbí se mi to hralo na myši, ale když je to taková challenge, tak proč bych to nemohl udělat i na mobilu, že jo? Tak to zkusím takhle. A to je lehké. A teď tu spadnu, ne? Ne, nespadnu. Tak. Hop. Dobré. Já jsem nevyskočil, viděli jste to? Viděli jste to? Já jsem nevyskočil. No, tak to jo, no. To je to nejtěžší zrovna tady toto. To musí být fakt hodně opatrně, hodně. Tak, opatrně. Mám se spadl zase. Hop. Tak, ne, jsem byl skoro tam, sakra, zase znova. Tak, pomalu. Už nechci udělat tu stejnou chybu. Sakra. Tak, pomalu. Tak. A tady jde úplně zpomalit. To takhle na počítači třeba nejde takhle. Až úplně extrémně pomalu. A teď se musím soustředit. Abych to nějak zvládl. Tak. Otočit. Super. Tak. Tak, super. Oh, už jsme tu. Hop. Ne! Zase jsem chcípnul. Tak, hop. Tak, super. To už vždycky proskáču jak pan, ale pak už spadnu, že? Ale furt to je Among Us, jak to? Tu má být Mimi Chef. Tu má být Mimi Chef, je to aj na tom obličku. Prostě tu má být Mimi Chef. Ale proč tu je Among Us, to já netuším. To tu je možná jenom tak. A už vždycky tam spadnu. Tak. Zase proskáču. Ne. Tak neproskáču. Ale proč to nevyskočí? To by mělo vyskočit. O, zas nic. Sakra už ale. Hop. Super, už. Tak to je zase mo... O, já ani neskaču. O, já jsem ani jednou nevyskočil. Ani jednou. A tady už musím. Tak, hop. Super.
No ale taky nemusím skákat vůbec. Tak, no ne, tak to mi neříkej. Tak. Tak. Super. Tak. Ne, zase jsem spadlý. Sakra. Tak. Ne. To než udělám, tak bude konec světa. Tak, zatím dobré. Hop. Kam až musím? Tak až tam dozadu. Tak to půjdu tak půl hodiny. Tak. No, jako už tam budu za chvíli. Tak. Ne. Dobré. Málem jsem spadl. Sakra. Tak. Ne. Ne, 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 ne. Hop. Tak. Super, dal jsem to, nice. Jdeme dál. Tak, to tu proskáču. No, to nebylo nic těžkého, to tež asi nebude nic těžkého, no. Tak. To tež nic těžkého není. Tak. Hopla. Zatím. O, ne! Já už jsem věděl, že jsem to nevyskočil. Sakra, nevadí, no. Tak. Super, super. Tak, znova. Hop, hop. Tak, na. Tak, hop. Proč se to tak... Počkat, počkat, tak to musím proskákat. No, aha, tady vlastně, že jo. Tak hop, hopla, tak, no, Dobré, jsem tu, nice. To taky jenom tak proskaču, super. Tak, No, dobré. Tak. Jaké křížky, nebo co to je? Tak. Já už jsem mohl jít klidně na ten červený, že jo? No, nevadí. Tak, hop, hop, hop. Ne. Sakra. Se může stát jenom mně tohle. Tak. No, to by mě naštvalo, kdybych před koncem takový kousíček, úplně takový malilinkatý kousíček bych se dotkl tam toho. To by mě asi... Aha, to mě vrátí, jo? Aha. A proč to nevyskočí, nevíte? Tak počkej. Teď už to vyskočilo. Teď taky. Taky. Tak. Už to máme, takže pozor. Teď už to máme. Takže hop, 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 tak, ne, já jsem se dotkl toho. Sakra. Takže hop, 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 ne. Tak, super. No a teď jako který? Který myslíte, že to bude? Zelený, modrý nebo červený? Napište do komentářů, co myslíte. No, tak červený nic. Tak to bude určitě ten zelený. No jo. Modrý. A teď to bude červený. No. O, super.
Trefil jsem se. Tak, teď to tu proskáču. Super. Tak. Tak, to takdy. Tak. Super. Ne? Tak, ne. Sakra. Tak nic. Tak to, ne, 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 ne. Tak. To možná proskaču celé. Tak. Ho. Ne, zase jsem se dotkl. Aha. Sakra. Tak, hop. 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 Tak. Uj, aha. Ajajajajaj. Takže tu. Ne, tak počkej. Takže tady. Teďkom tu. Teďkom tu. Tu. A tu. Ani jsem se toho nedotkl. Tak. Super. Nice, to jenom tak proskáču lidi, to nic není. Ale tady už to bude něco. Počkej, hop. Tak. Hop. Nice. Super. Tady to, no jo, to je pohoda. Ne, tak to není pohoda. Ne, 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 není. Tak, hop. Tak. Jenom tak proskáču, to nic není. Super. Nice. Tak. No, tak už to je. Je. Ne. Počkej. Dobré. Dobré. No jasné, tak to, to nejde ani vidět moc. A to je tak schválně samozřejmě, já to vím. Ale nejde to vůbec vidět. Tak, to jsou nějaké kostky. To, ne, mi to skákalo samo, sakra, proč? Tak. Ne. No tak to počkej. Už to pořád skáče. To nechápu. No a teď to nevyskočilo vůbec, že jo? Takže tak. A neskáč a tak. Aha. Jsou nějaké kotvy nebo ne. To byly nějaké kotvy nebo co to je? Jo, to jsou nějaké kotvy. Aha. Jo, takhle. Tak to počkej. Super. Tak, už jsme tu. Aha. Super, dobré. To se, vyskoč. Tak. Tak, super. Super lidi, jedu. Tak, ne. Ty na ty víčka, to je aj celkem těžké takhle. Tak. Tak. Tady musí, hop, ne, zase. Chápete to zase. Tak, hop. No, super. Dobr, ne. Zase. Tak, dobré. No.
Tak. Ale proč ty sakra Among Us, tyjo? Among Us teda. Tak. Počkat, jdu dobře nebo ne? Ale asi jo, že? Tak, on teď takový výpadek, že nevím. Ne, ale tak to možná ani nemusím skakat, že? Když jenom to tak, tak ne, tak skakat teda budu radši. No, to bude lepší, když budu takhle skakat, protože no, když budu chodit, tak budu furt padat, že a furt to budu hrát znova. Tak. Nice. Tak, to je nějaké Lego. Tak. Dobré, to je jenom tak to. Hop, Dobré. Tak. Super. Teď to tu jenom takhle proskaču. Kam to až vede? Ale proč to je Among Us? Aha, tak jsme asi do... Aha, tak to je... Jo, takhle. To není můj šéf. Já myslím, že to je můj šéf. To je nějaký Among Us. Tak zkusíme to dojít do toho cíle. A uvidíme. Třeba tam nás něco překvapí ještě. Zase jsem spadnul. Ne. Počkat, takže až tam, jo. Takže tu vyskočím. Tak. Tak. Super. Hop, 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 hop. Tak. Super. Dobré. Dobré, to tu tež jenom tak, hop, hop. Ne, zase taky tenké, sakra. Že to musí být furt takové tenké, jo. Takže znova. Hop, hop. A musím nast... Jo, počkat, ono to pokračuje dál, ne. Tak to ne. Ne, nepokračuje. To musím jenom takhle prostě... Aha, já jsem se dotkl. Tak. Zase. Dizem... No, to je jedno. Tak. O, kam je to vcucne? Co to je? Aha, OK. Tak tu jsme v nějakým... Co to tu je? OK. Tak to jsem třeba vůbec lidí nečekal. Ale už jsme na konci. Takže... To jsem vůbec nečekal, že to je takové krátké, vůbec nevím, kolik tu je těch stagí. Ale jsem na mobilu, takže to neuvidím. Ale tak to... O, počkat, něco mám. Takhle, to mám. Takhle. Můžu něco stavět, jo? Tak to je super, no, ale... Já jsem myslel, že to jsou te... Já jsem myslel teda, že tu je ten Mimišev, ale on tu je Among Us. Co tu dělá? OK, no, tak teda Among Us. O, mám nějakou čepičku. Nějaký, co to je za rytíře? Můžu to vzít? Nemůžu to vzít. No nic lidi, tak tohle by bylo pro tohle video všechno. Já už se teda s vámi loučím a uvidíme se zase u dalšího videa. A čau.